Tak stále jsme na cestě na pláž. Už asi přes hodinu. No, možná 2. A ještě tak máme 2, 3 před sebou. Na to, aby jsme se mohli vykoupat. Tady je to neskutečný. Neskutečný. To je Honza tady. Jo, čau. Honza procestoval celý svět. Tak to má být. A ten nejsevernější si půjdeš, jo? Z Ameriky, tak tam jdu. Tamhle, jo? Tam nejde? Já ne, já budu tady s těma ostatníma lidma. Ne, tady žádný chvíli nejsou. Nikde nikdo, jenom my s Pavlem A cesta. a cesta. Hodně vody jsme si vzali do zásoby. A pijeme i z řek. Tady vypadá cesta do ztraceného města. Uprostřed cesty ti teče potok. To je zasloužený relax. Po dnešním chůzi. Právě jsme dorazili do toho ztraceného města. Vůbec nevím, kolik lidí tady žilo, ale muselo být neskutečně pracovitý. Když se to podíváš, všechno jsou tady spálený v kamenu, ve skále, příkrej hrozně. Pořád v tom městě stoupáme dál. No to asi možná v tom videu nebude vypadat, že to je krpál, to je krpál. Máš to, jo? Jo. Jaká tvorej nos? Pod náma je město Jardín. Tady kopce, všude kolem jsou takovýhle kopce. Jsme kolem 2500 metrů nad mořem. Tady jsou mraky, nad náma ohromný kopce, do kterých pojedeme. Celou dobu jedeme jenom v takovejhle, jenom v takovejhle krásné přírodě. Všude samý kopce, zatáčky. Dneska mi to jednou uklouzlo. Po takovýchhle cestách jezdíme. Jsme ve 3700 metrech a je to normálně znát a cítit, jak se blbě dýchá. A jak začne být těžký nohy a člověk je takový unavený, vláčnej. Ty jo, to je krása. On se to rozevírá. Je to všechno barevný. Je fakt úplně všechno barevný. Kytky, stromy, i tady gumy natřou, ty vole, aby se děti mohly hrát. Všechno to je barevný. Teď jsme přijeli do nějaký vesnice, tady v kopcích.
que sana guste. Tady je plný ananasů, banánů, citronů, manga, avokáda, spousta jiných ovoců, který neznám. Taluro, which is said is a natural Viagra. Is natural Viagra? This one? One over there. This one? I take it. 100% guaranteed. Yeah? I take it to Michael and Martin. Jak to s tebou vypadá? Pohoda, jo? Zadeváš se. Karli taky, víš? Čepičku pěkně. No jasně, spíš čepici, ne? Počkej, konkážem tady ty vole, jsme ve stanu. Máte stan? Jsme 3000 metrů vysoko nad mořem. A my jsme tady v nějaké takové ekofarmě. Škoda, že to není vidět víc. Má to 20 hektarů, jsou tady všude koně, krávy. To je takhle v kopcích. Bohužel je mlha a prší. Já nevím, jestli to bude vidět, ale Karli takhle spal a probudil se ráno s normálně regulární pavučinou. Od čepice až na merino si to udělal pavouček, tady také nějaký v klidu. Jsme 4000 metrů nad mořem a furt prší. Zastavili jsme u jediný možný zastávky, kde si můžeme koupit něco k pití. A dneska budeme spát? A když se dáme lehne? Určitě. Hezká, je to hezké, kyšlenitý, vole, všechno, vole. Je to, tohle, les, vole. Zasloužená odměna v podobě tady tohohle naprosto úžasného a čistého pohledu na vulkán. Tak vám taky přeju dobrou noc.